Vítejte u top nejdražších rodinné domy u dnešního videa. No daj. Abyste si mohli postavit nebo koupit vlastní rodinný dům, ve většině případech si musíte vzít hypotéku na 20 i více let. A to se bavíme o nemovitosti v hodnotě do 10 milionů korun. Legenda hovory ze Satan vědo dnes. Domy v dnešním seznamu patří mezi ty absolutně nejdražší v celé České republice, kdy jejich astronomickou cenovku tvoří zejména lokalita, pozemek a také interiér a vybavení. No daj. Kolik tedy tyto luxusní domy stojí? Na to se právě teď podíváme. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Páté místo. Luxusní vila na Hanspaulce. Tato vila se nachází uprostřed staré zástavby Hanspaulky, kde bydlí diplomaté a velvyslanci. Má celkem 7 ložnic, 2 kuchyně, jídelnu a obývací pokoj s domácím kinem a vstupem do knihovny. Dále je vila vybavena wellness s výřivkou, posilovnou, saunou i párou a taky 2 bazény, kdy jeden je vnitřní a druhý venkovní. Idem a i já, součástí domu je i herna a vlastní kinosál. Toto veškeré vybavení, exkluzivní polohu nemovitosti a krásné výhledy na Prahu můžete získat za 221 milionů korun českých. Kolko? Které vybavení, exkluzivní polohu nemovitosti a krásné výhledy na Prahu můžete získat za 221... 8 mega. Dobré. ...na milionů korun českých. Dobré. Čtvrté místo. Barokní sídlo. Kompletně zrekonstruované barokní sídlo ze 17. století je dílem slavného barokního architekta Krištofa Dientzenhofera. Luxusní dům s privátní zahradou leží na pražské Malé Straně přímo na Kampě v sousedství Čertovky. Prestižní adresa je tak v pěším dosahu významných úřadů, mnoha památek, parků i historických zahrad. Interiér domu zdobí dochované a pečlivě zrestaurované historické prvky, masivní dubové podlahy či mramorové obklady. Cena se pohybuje kolem 250 milionů korun českých. Třetí místo, vila v Troji. Vila v Troji, chlapci. V Troji to bude dobré. Jedná se o novostavbu ve svazích vysoko nad Trojským zámkem, kterou si nechal postavit australský podnikatel Anthony Denny, zakladatel sítě autobazarů AAA. Dům se dá poměrně dobře rozdělit na privátní a pracovní část. Má 4 patra, luxusní výhled na Stromovku a Prahu, vnitřní bazén, 10 parkovacích míst, vlastní saunu, fitness a samozřejmě vyhřívané mramorové podlahy. A k tomu všemu i vlastní vinici na obrovské zahradě se vzrostlými ovocnými stromy a ořešáky. Prodejní cena tohoto domu je 300 milionů korun českých. Může být. Čo mám kýbám se žukal. Druhé místo. Vila Vista. Tato rozsáhlá rezidence leží opět v tradiční vilové čtvrti na Hanspaulce a její výstavba byla dokončena teprve v minulém roce. Dům má celkem 5 podlaží, kdy hlavní z nich je celé prosklené. Dále zde naleznete 6 ložnic, 2 koupelny, vnitřní bazén, domácí kino a vinotéku. A taky garáž pro 7 automobilů. Pozemek má celkovou rozlohu přes 3000 metrů čtverečních a nabízí dechberoucí panoramatické výhledy na Pražský hrad a scenérii celého města. Na prodej je vila Vista za 300 milionů korun českých. Dobré, 300 mega. První místo, vila v Bubenči. Nejdražším rodinným domem v České republice je pravděpodobně tato vila v pražské čtvrti Bubeneč. Dům vyrostl na základech prvorepublikové vily, který architekti navrhli v symbioze kubismu a moderních technologií. Jejímž výsledkem je 5 pater plných přepichů. Interiér vily má na svědomí slavný britský designer Clive Christian, mimochodem taky autor nejdražšího parfému světa. Nechybí zde tedy materiály jako mramor, prvotřídní francouzský... garáž pro 0 aut. Ten Floyd. Ty by stačil garáž pro 0 aut. Dík za to by to Floyd. Ty zlatý. Idiot. No mě, si ma rozplakal. Ale chod, ticho, půjď na to ďalej. Blb. Ruský křišťál, podlahy v halách jsou vykládané polodrahokamy a najdete zde také ametyst nebo růžový onyx. Celou vilu pak řídí umělý mozek Smart House. Vstup je na otisk prstu a v každé místnosti se nachází 360-stupňová bezpečnostní kamera. Exkluzivní je samozřejmě i cena tohoto domu, která dosahuje výše 480 milionů korun českých.
Jebe, jebe. To čo je, čo? Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám... These apes have a really unique feature about them. To je čo, kurva? Byla trochu jak Garpresson, popravde. Co to kurva? Jen tak si predstavím Garpressona v skutočnom živote. Káš? To robí Garpresson na frak na longu. Na daste. Jen to robí doma. Toto sa mu stane s krkom, pyšný ako kot. Máte proste vidíte, to je Garpresson. To je zaujímavé, aké zvieratá šeli, aké sú tí kokot. To nafúkol, aha. Čo ti jebe? Cvál do izolácia bytov, pozriem to a dáme ten Golventrix. Môžeš to zapnúť. Toto je jak pekné. This YouTuber found a difficult puzzle that wants you to remove the contents out of the bottle without breaking it. The first step is to use the rock to undo the screw. To si robíš srandu. To je jak rozobral. Out of the bottle without breaking it. The first step is to use the rock to undo the screw. Ty kokot. After taking it out, the next challenge is putting it all back together. To chces... No, tak to vieš. This cat has a strong sense of fashion. Jak to tam dostali, no však videl si, ale čo ti jebe, to tam naházal a len tak to zložil? To je pekné? Ok, to bolo pekné. Aj toto je pekné. To je popiču. That's the end of this video. I really hope you enjoyed. And I'll see you guys again very, very soon. To som jasný, kebabom. Later. Ešte jedno. Ešte toto, chlapci. Pozrite, čo tu mám. Či hovorím, toto je návykové, ako tieto videá. Tieto videá sú návykové, ja viem. Pozrite sa na toto. To mi toto mi frajerka donesla. Bože. Čo je, asi by som mal? No. Že fuj. Jak na toto niekto môže povedať fuj? Jak celkovo na niečo sladké môžeš povedať, že fuj? Veď to je mňa. Moc sladké, no veď o to ide. Či viac si to je to. Koľko cukru tak? Koľko to má gramov? Chlapci, viete koľko to má gramov? To má 25 gramov. Veď to je bolo... Čo nevieš, že to má len 25 gramov? Koľko cukru? Však kopuj si to. Bombičku 25 gramov má... Čo ti, že na to nevidím, čet. Starnem. Nie, hľadám cukry. Vitamín B6, vitamín B9, vitamín B5. Takže to je zdravé vlastne. Jasné, že to je zdravé. Vlastne to je vitamín, čet. Tu sú cukry. 6 gramov cukru. Počúvaš? Ale to je len na túto porciu. Je tu 100 gramov. Na 100 gramov, ale tak to by si museli mať 4. To má 24, no. A tu má 6, však to má 6 gramov cukru, jebe ti, však to nič není. Sacharidov to má, sacharidov to má 16 gramov. No, to je cukor a sacharid. To môžem. To je dobré. Jo, 1 štvrtina cukru, no, ale tak sú aj také, ktoré majú 3 štvrtiny cukru. This beluga whale was very happy and fascinated to meet this penguin. Takže to sme zistili, čo sme zistili, že to môžem. 6 gramov cukru môžem za deň, to je pohoda. Treba je všetko za radom, QRT. Ja súhlasím. Piece number 2000. Took a long time, many hours, but... Thank you, thank you. Here's a cat that's finally... Tak jemu jebe. Thank you.
Thank you. Here's a can. Thank you. Here's a cat that's finally had enough. To neudělal, no, to udělal. Yeah, there.